Pane Hájek, dobrý ráno, Dobré takže ráno. řekněte nám k tomu něco, prý je nějaký svátek, jo? Jo, včera bylo Cyrila a Metodě, 5. dneska je 6. A to je svátek upálení mistra Jana Husa v Kostinci. Jo. Tak ukáž, že tady máte tu sekanou ještě. No, a tady mám cappuccino, teda to čokoládu. A jak to teda vidíte, tu situaci dneska, pane Hájek? Vy vůbec neumíte dojídat. No, jen to dojeste, dejte si. A cítíte se dobře, pane Jo, Hájek? dobrý. A? Vřele doporučujete. Jo. A teď se nacházíte kde teda, pane Hájek? Na benzíně, OMV. A mají tu dobrou sekanou? Výborná, výborná. Já vás musím pochválit, ta sekana je úplně výborná. A pan Hájek tady pochválil i tady servírky přímo na pumpě, že jo, pane Hájek? Jo. To je přímo jak od uzenáře, To že jo, nejsou pane? servírky, to jsou pracovníci OMV. Ale pane Hájek, a to je přímo jak od uzenáře, že jo? Čeho? To je jak přímo, jak kdyby to teď přivezl, že jo, No. ta sekana. A mě je špatně normálně. Zase. Ne, není dobrý, já musím chvilku odpočinout. Jo, Jako dejte si. spíkáme, ne? Ne, jde čas, pane Hájek. To máme už jenom před ulicí. Teď jsme v důchodu, ne? Mě ty nejsi, já jsem. Pozdrav támbu. Pane Hájek, máte nějaký hodinky, koukám. Ty stály 99 korun. U Větnamců, fakt? A Nekecám. to vypadá jako profi teda. Že jo, že No. jim vypadají dražší. No. Mě tam ty ukradli. Mě koupili děti hodinky za 2,5 tisíce. Fakt? No. No, značkový. A pane Hájek, kdyby tady teda bylo to magi, tak si trošku asi dáte. Ne, asi ne. Trošku aspoň, že byste... Já se zeptej, jestli mají magii. Ne, Ale- ale... se. Že tady nemáte magii. Že tady nemáte magii. Magii. Že tady nemáte magii. Ale bývalo tady na stole určitě. Zdenku, bývalo tady. Já nevím. A když to tu pil? A to bylo na to bufetu. A bylo dobrý, že jo? Na autobusu. Pane Hájek, bylo dobrý to magi, ne? Ale jo. Dejte si krásně tady tu hořtici, ukažte, jak to krájíte, no. Krásně. Decentně. Decentně a pěkně nám. Krásně, jak to proložíte, pěkně to hořtici, no. Dobrý. To jste dobrý gurmán, pane Hájek. teda. Jo. Hlavně, krásně, jak to otřete ten příbor. To je dobrý, pane Hájek, teda to uděláte zase chutě na tom internetu lidem. Je to tak, pane Chceš Hájek? ochutná? A dobrý, já už jsem měl. Tak Jo, a co vzkazujete tomu, tak se napij čokolády. tomu panu Šimkovi, jako co vzkazujete, jako dlouho jsme tady nic, žádný vzkaz. Jelimu Šimkovi, kdo to je? Radimu Šimek, no ten přechod, pane Hájek, na Harantova ulice, jak jste tím formanem, nebo... Jo, ale Pozdravujte, jo? ale ona se jmenuje Janmilka Šimková. Jo, a pozdravujete jí teda, nebo... Jo, pozdravuju. Jo. Ona už je taky v důchodu. Jo. Jo. Takže ji zdravíte ze Strakonic. A až přijedu do Písku, tak ji půjdu navštívit a koupím jí kytku. Jo, tak Já jsem jí koupil tenkrát taky kytku Jo. a byl jsem už asi 3krát u nich na návštěvě. No, 2krát byla doma sama a jednou tam byl i ten manžel. jo. Tak až tam přijedu, tak půjdu do té Hrantovky, zazvoní a půjdu na návštěvu a řeknu, že už jsem v důchodu, že jsem po operaci srdce a že se ještě jednou omlouvám, že jsem jí srazil tím autem. A pane Hájek, tak ji zamávejte aspoň a pozdravte ji ze Strakonic přímo. Janmilko Šimková, já tě zdravím a Jo. přijdu tě navštívit, nebo vás. Já se s ní vycházím.